Tak, já vás všechny zdravím od Hamo Systems, takže už se nám to tady rodí, tady kluci připravují špalky na nedělní event. Tady se budou zatloukat o závod hřebíky, samozřejmě proti mně, kdo mě porazí, dostane akušroubovák, jo, a jinak máme postavený stromky, jo, máme tady smrčky, máme tady jedličky, takhle, jo, různý, tak, borovička, tady zase jedlička, krásná, jo, takže takhle to tady je. No a těšíme se na vás, tak si přište koupit stromeček s rolničkou, s příběhem a sledujte, jak Ježíšek přijde v neděli do Hamo Systems. Jsou tady už i griloviště pro děti, na klobásky na neděli, taky už dneska přišli, takže všechno se daří. Hezký den, mějte se. Ahoj.